Opakuje se to každý rok na podzim a na jaře. Na silnicích se kvůli migraci a hledání potravy objevuje víc zvěře, než je obvyklé po zbytek roku. Řidiči by si teď měli dávat velký pozor. Co ale dělat, když vám pod auto přece jen běhne srna, zajíc nebo divočák? Tak to je téma dnešního pořadu Vaše peníze. Vítám vás u něj. Nejčastěji dochází k nehodám se zvěří v říjnu a listopadu. Jak jim předejít? Ptám se majitele autoškoly Františka Šimka. Jedna věc je důležitá v tomto ročním období. Dřív, než dojde ke setkání se zvěří, tak je důležitý předvídat. Počítat s tím, že nepoběží tady v Plzni na náměstí srnka, ale že když jedeme v zalesněném terénu, tak je potřeba s tím trošku počítat. Pak nás, když počítáme, tak nás nemůže nic zaskočit. Důležitý je se koukat i nejenom na silnici, ale očima jezdit po pangejtech, no, po lese kolem, protože většinou je u ty zvěře vidět odraz od jejich očí. Pane Šimku, když už mi přece jenom nějaké zvíře vběhne pod auto, co mám dělat, jak mám reagovat? Víte, v žádném případě nemůžete brzdit bez hlavy. Snažit se co nejvíc pomalovat, ale rozumně, protože většina těch věcí je tím, že se řidič lekne a zabrzdí, dostane smyk a končí to většinou hůř, než kdyby se střetnul s tím zvířetem. Takže to je první věc, ale důležitá věc je, oni jsou většinou osilnění, protože běhají dost často večer. Takže stlumit světla, to pomůže dost, aby to zvíře uteklo z té silnice. A pak dávat ještě bacha, ono většinou se spokojíme s tím, že jednoho jsme ubrzdili, ale oni dost často srnky nebo divoký prasata chodí ve dvou. Takže počítat, že tam za ním poběží ještě jeden. Pokud srnku nebo divočáka srazíte, měli byste postupovat podle pravidel. Oficiálně totiž jde o dopravní nehodu. V případě, že je zvěř naživu, je vždy žádoucí celou věc oznámit policii, která následně vyrozumí místně příslušný myslivecký spolek, jehož člen se dostaví na místo dopravní nehody a zvěř si převezme. V tomto případě je pak na osobě mysliveckého sdružení, co s danou věcí a s tou danou zvěří udělá. Řidič však může i sám vyrozumět člena příslušného mysliveckého sdružení, zná-li kontakt na takovou osobu a celou věc jim oznámit napřímo. Pokud řidič, který srazil zvěř od nehody ujede, postih mu nehrozí. Měl by ale policii o události informovat, aby zajistila odstranění zvířete, do kterého by mohl narazit někdo další. Co když si ale sraženou zvěř někdo naloží do auta? Co se týká zvěře, kterou si naložíte a odvězete si ji, a pak se můžete dopouštět přečinopytláctví. Přepravovat zvěř a manipulovat s ní může pouze oprávněná osoba. Pak, když je to v honitbě, tak by to měl udělat uživatel té honitby, to znamená někdo z těch myslivců. Jakmile ta zvěřina je zužitkovatelná, takzvaně podle zákona, tak musí být jako první úkon umístění nesnímatelné plomby, vyplněný lístkou půru zvěře. To samozřejmě ten, kdo straží zvěř na silnici, není myslivec, nebo je to myslivec z jiné honitby, tak udělat nemůže a v podstatě by se mohl dopustit trestného činu pytláctví. I tím, že si přivlastní neoprávněně tu zvěř a chce třeba jako náhradu škody tu zvěř. Ale pokud vím, tak pojišťovna, co se týká poškození vozidla, tak vyžaduje, aby byla provedena prohlídka policií na místě. A policie by měla vědět z hlediska legislativy, jak se s tím zachází, no a když je to na nehonebním pozemku, měla by to předat, komu to patří, aby zajistil kafiléry a takový uhynulý kus následkem úrazu se střetem s dopravním prostředkem by měl správně skončit v kafiléry. Kdo se musí postarat o zraněnou zvěř anebo uhynulé zvíře? Jsou to jen myslivci? Povinnost postarat se o to má ten, kdo to místo spravuje. V tomto případě třeba správa údržba silnic, jo, v případě obecních komunikací obec. Myslím, že s tím můžou být nápomocní, nicméně musí se s tím kusem zacházet jako s uhynulým kusem, být následkem úrazu. Určitou specifikou může být, že je zvíře poraněno, při srážce s vozidlem, ale odběhne ještě na pole nebo na kraji lesa do honitby, kde je pak policie nebo ten člověk může zavolat někoho z toho nejbližšího spolku, aby tam přijel a loveckou zbraní takzvaně dostřelil tu zvěř. A v tom případě je to zvěř ulovená a s tou zvěřinou se potom zachází, záleží na míře toho poškození z toho úrazu, ale pro osobní spotřebu lovcem, případně i předložit k úřední veterinární prohlídce. Není určená k prodeji třeba jiným lidem bez úřední prohlídky. To bylo z dnešního dílu pořadu Vaše peníze všechno. Jezděte opatrně. Hezký večer.